Tak jaké to řešení tohoto problému, který si tady popisujeme? Učitelé na letní prázdniny vlastně zmizí ze školy, v září se vrací. Tak jaké řešení jste zvolil? Tak je to krajně neseriózní řešení ze strany ředitelů, to je nutné podotknout na začátek. My máme připravené tři varianty. Jedna z těch variant je, že to bude součástí zákoníku práce. Jedna z možností, že by to bylo součástí komplexní změny zákona o pedagogických pracovnících a na to vázaný právě zákoník práce. A tato změna bude spojena s kariérním řádem. Ale vzhledem tomu, že by to bylo až o rok později, tak se více přiklání k té první variantě. A třetí to znamená zákoník práce. Ano, do zákoníku práce s tím, že bychom dali tu podmínku, že musí být smlouva podepsána na 12 kalendářních měsíců, aby nedocházelo k tomu řetězení smlouv. Ale zároveň tam umožňujeme i jednou větou informaci, pokud bude zástup, například na 3 měsíce, dlouhodobá nemoc, za mateřskou dovolenou a tak dále, tak samozřejmě po dohodě obou dvou stran, tak ta možnost je udělat i smlouvu kratší. Těmi 12 měsíci chceme opravdu omezit pouze to řetězení smlouv, kdy se nám stává, že učitel učí 5-10 let a stále má smlouvu jenom po dobu školního roku a na prázdniny jde na úřad práce, dělá nějakou brigádu a pak se opět vrací. Byl to pan Dobšík, dopoledne jsme o tom spolu tady mluvili a on říkal, že se to týká 3 000 lidí, ano, z asi 160 tisíc pedagogických pracovníků. Skutečně je to tak zásadní problém? Nevyhovuje to konec konců těm lidem, že si řeknou, tak na léto si udělám volno a v září se zase do té školy vrátím. Máte přehled o tom, kolik lidí je vyloženě vyhozeno z těch škol, aby se ušetřili nějaké peníze a kolika to vyhovuje? Je to většina z nich, že jim to nevyhovuje, protože komu by vyhovovalo, že skončí na úřadu práce a hledá si někde nějakou sezónní brigádu typu vybalování zboží. Musíme také ale podotknout, pokud chceme zavést kariérní řád, tak učitel má mít po dobu 2 měsíců jinou roli. On se má připravovat na své povolání, má se sebe vzdělávat. Plánujeme i, že bude navštěvovat například některé kurzy v této době, aby nechyběl v průběhu školního roku a ne, aby vybaloval zboží v nějakém supermarketu. Tady zároveň ale je nutné říci, že 3 000 lidí je strašně moc. Stalo se to zlozvykem a já se divím, že nikdo z mých předchůdců do toho razantněji nevstoupil, protože toto je praxe stará minimálně 10 let.